Čau lidi, já jsem Jakub a Já jsem Petr. vítáme vás na našem novém YouTube kanále Fotokluci. U nás na kanále se můžete těšit na tutoriály ohledně focení, jak nastavit foťák, jak správně vybrat foťák, jak na dlouhý časy, všechno možný, to samé ohledně natáčení videí, FPS a tak dále. Yes. Další, co tady můžete očekávat, jsou různý unboxingy, ať už to na foťáky, na kamery, na stativy, na objektivy, na světla, prostě na všechno možný, co chcete a samozřejmě i kvalitní recenze. Občas budou vycházet i videa z terénu, vlogy a rozhovory s modelkama a modelama a občas i s fotografama z naší české scény. Přesně, prostě z nás budou takový beauty blogery, modelky a prostě těšte se na to. Takže Něco, co jste ještě nezažili. přesně, takže pokud chcete všechen tady ten content, klikněte na like, určitě komentář, znásilněte to tlačítko odebírat, pošlete to babičce, dědovi, mámě, to jako strejda vás mládí. Yes. Přesně, všem spolužákům ze třídy prostě, ať to všichni vědí. Sdílejte. My jsme Fotokluci a mějte se. Čus.